středních Čechách, prozradíme vám to v dnešním vydání Středočeských novin, kterými vás dnes provede Michaela Dragounová. Hezký den. Střední zemědělská škola v Čáslavi představila svůj nový časozběrný dokument. Vše proběhlo pod záštitou Středočeského kraje a studenty přišel osobně podpořit radní Milan Vácha. V prostorách nové scény Dusíkova divadla v Čáslavi se konalo promítání studentského filmu. Snímek s názvem Moderní a precizní střední zemědělská škola měl za úkol prezentovat školu jako instituci, která vede své žáky správným směrem, který bude zajímavý jak pro ně, tak i pro širokou veřejnost. Během dvou let, které byly mapovány, jsme měli možnost vidět všechny posuny, nákup technologií a tam, kam se škola posunula díky nákupu nových zařízení. My se snažíme, aby to, co učíme, bylo poměrně rozmanité. Samozřejmě jsme zemědělská škola a my jako škola se profilujeme škola, která se zaměřuje na ty moderní technologie. To je dnes teda skutečně věc velmi žádaná a potřebná a těch lidí profesionálně vybavených nebo řekněme schopných není mnoho. Tam vidíme, že je tedy velké pole působnosti. Středočeský kraj dlouhodobě nabízí na svém území rozsáhlou nabídku zajímavých oborů s vysokým potenciálem následného uplatnění. Vychází z podpory Středočeského kraje, který investoval více než 190 milionů do inovací do našich středních škol. V našich středních školách nabízíme více než 130 oborů a jsme připraveni na nové žáky v letošním roce, kdy jich bude o něco víc a už se na ně těšíme. Střední školy ve Středočeském kraji mají také dlouhodobé kontakty v zahraničí. Žáci se zúčastní výměnných pobytů zaměřených zejména na praktické zkušenosti v oboru, což většina studentů uvítá. Letos bude v prvních ročnících žákům k dispozici 17 000 volných míst. Pro televizi Praha Veronika Kuželková. Několik desítek účastníků programu DOFE bylo odměněno v galerii Středočeského kraje. Akce se uskutečnila za podpory Středočeského kraje. Slavnostního okamžiku se zúčastnila také hejtmanka Petra Pecková. V galerii Středočeského kraje byly slavnostně předány certifikáty a odznaky úspěšným absolventům programu DOFE. Jedná se o projekt pro studenty ve věku od 14 do 24 let. Jsou to certifikáty, které jsou za to, že studenti, kteří se přihlásili do toho programu, splnili některé svoje cíle, které si přece vzali. Současně se ale zapojili do nějaké charitativní činnosti, kterou si navrhli sami a současně také splnili takzvanou výpravu. To znamená, splnili takový komplexní program, který je do budoucna formuje, který pomáhá právě tomu, aby docílili něčeho, co si vytyčili a který pomáhá k tomu, aby se stali třeba lepšími lidmi nebo dokonalejšími lidmi. Program DOFE pravidelně podporuje také Středočeský kraj. Já myslím, že DOFE je naprosto integrální součástí neformálního vzdělávání v Čechách a pro naše děti a žáky nejenom z našich středních škol, ale i ze základních škol je to důležitá meta a důležitý vklad do života, tak aby věděli, že součástí jejich bytí je houževnatost a v neposlední řadě i pomoc druhým. Program byl založen v roce 1956 princem Filipem, manželem královny Alžběty II. A dnes funguje ve 130 zemích světa. Jaroslav Šetlík, televize Praha. Sportovně charitativní projekt Přes bariéry s policií pomohl dalším handicapovaným občanům. Letos se z finančního výnosu pořídí zdravotní vozíček pro Teresku, která bojuje s následky tragické dopravní nehody, a Karlovi, který ochrnul po pádu z kola. Sportovně charitativní ojedinělý projekt Přes bariéry s policií vznikl na krajském ředitelství policie Středočeského kraje. S nadací Charta 77 a zdravotní pojišťovnou ministerstva vnitra funguje od roku 2018. Do projektu se zapojilo několik partnerů, včetně Středočeského kraje. Jeho smyslem je, aby naši studenti sportovali, skládají testy, přijímací testy jakoby k policii. A ta charitativní část je v tom, že za každého úspěšného studenta my jako policisté děláme sbírku a skládáme finanční prostředky, které věnujeme klientům konta bariéry.
Tenhle projekt mi přijde nesmírně smysluplný, protože on vlastně propojuje naše studenty středních škol, které zřizuje Středočeský kraj a kteří mohou dělat nějaký svůj fyzický výkon, to znamená sportovat, taky propojuje se světem lidí, kteří jsou handicapovaní a kteří v současné době sportovat nemohou. Projektem prošlo už 4000 studentů, díky čemuž se vybralo více než 1 600 000 korun. Tyto finance pomohly 18 klientům z konta bariéry. Letošní finanční výnos pomůže pořídit modernější zdravotní vozík 14-leté Teresce, která se vypořádává s následky tragické dopravní nehody, a 41-letému Karlovi. Každému z nás se může stát to, že spadne z kola a prostě poraní si páteř a skončí na vozíku, což je právě případ pana Karla, který z toho kola spadnul, když mu bylo 19, což je vlastně věk těch studentů, kteří tady jsou. V rámci slavnostního předání šeků bylo oceněno 5 studentů ze středočeských škol, kteří v rámci projektu dosáhli nejlepších výsledků při fyzických testech. Stejné zkoušky plní uchazeči o práci u policie České republiky. Nejúspěšnější byl Lukáš Soukal, který překročil dvojnásobně počet bodů, který je potřeba pro přijetí. Získal rekordních 80 bodů. Testy se skládají z běhu na kilometr na čas, z celomotorického testu, z kliků a šlunkového běhu. Pokud se někdo z těchto úspěšných studentů rozhodne stát součástí středočeského policejního týmu, jednu část přijímacího řízení má splněnou. Pro Televizi Praha Monika Rusová. Otakar Čemus, známý akademický malíř, který léta žil na Kralupsku, má výstavu v Městském muzeu. Při příležitosti jeho nedožitých 95. narozenin je zahájil jeho vnuk Martin Čemus nejmladší. Výstava je průřezem malířovy celoživotní práce a potrvá do 18. března. To začala vzpomínková vernisáž známého akademického malíře Otakara Čemuse v Městském muzeu v Kralupech nad Vltavou. K jeho nedožitým 95. narozeninám muzeum přichystalo výstavu s názvem Retrospektiva. Představuje výběr z jeho celoživotního díla. No, samozřejmě ta díla, která zůstala v rodině doma, která nejsou někde rozprodána nebo rozebrána, ale nicméně, jak tady vidím některé obrazy, tak jsou zde i ty třeba z počátku jeho profesionální tvorby, no až někdy do doby, já nevím, no před nějakými 5-6 lety vznikly. Tak samozřejmě obrazy jsem obdivoval a ten vlastně jeho přístup k tomu životu a toho malování, tak mě provázelo celým dětstvím, protože to bylo doprovozeno nějakými dalšími příběhy, jakým způsobem přišel k té myšlence a tohle, takže jsme spolu o tom i hovořili. Samozřejmě vzpomínám na něj hrozně rád, jak byl to dědeček a já jsem hrozně rád, že prostě tohle za ním všechno zůstalo, ty obrazy, knížky, ilustrace a může to rozdávat radost dál. Autor mnoha děl měl k tomuto městu velmi blízko. Bydlel totiž v Kozomíně, tedy asi 6 kilometrů od Kralup, a měl zde i svůj ateliér. Ovšem často také pracoval na cestách. Miloval moře, u kterého tvořil, například u Jadranu, a též rád zachycoval na svých plátnech ženy či květiny a zátiší. Byl také ilustrátorem mnoha dětských knížek, například pohádek Boženy Němcové či Karla Jaromíra Erbena. Jeho obrazy měli možnost vidět milovníci umění v několika evropských státech a vystavoval i v předsálí Senátu parlamentu České republiky. Spoustu jeho děl může jak veřejnost, tak i žáci základních či studenti středních škol spatřit v těchto dnech právě v Městském muzeu v Kralupech. Od nás se dozvědí nějaké střípky o panu malíři, o Otakaru Čemusovi, a potom to vlastně spustíme asi tak, umíte se dívat dobře na obrazy, nebo umíte najít nejkrásnější obraz pro vás a uměli byste ho i namalovat, takže máme tady různé malířské potřeby a oni by si tady měli s námi i s paní učitelkou teda vytvořit svoje dílko. Výstava Otakara Čemuse, na kterého jsou všichni kralupští právem hrdí, potrvá do 18. března letošního roku. Lucie Sinková, Televize Praha. Středočeské noviny končí. Přeji vám krásný den a na viděnou u některého z dalších dílů.